nyní přijde ta chvíle, díky níž jste tu, díky níž jste se rozhodli přijet s námi konvojem až sem. Přijít o 3 týdny svého života pro něco zvláštního, pro něco, co, o čem nevíte, co budete dělat, ale to jistě bude zajímavá záležitost. Co to je? Už to od té brány! Ještě dál! Všichni od brány, sakra! Tak tenhle artefakt je velice nebezpečný. Ale pojďte pro to ovládání, nebo jich přijde 50 a... Honem, musíme se nějak bránit. Pátý symbol zadán. 6. symbol zadán. A 7. symbol zapadl. Vypadá to, že se brána otevřela. Já natočím, co se z ní stane. Ne. Rychuj. Máme tě rádi. Patrně. Vecenovat. Jeeeee. Yeah. To nejde, já A jak nejsem. Au. Počkej, jsi se zamotala do pětla. Já vás vypádím. Taká jsou tady věci, že? A strůj. Štěstí, že jste narazili na mě. Štěstí, co štěstí? Je to osud, který nás spojil tenkou nitkou, po které jste přišli. Super. Co je to? Vy máte dar. A máme dýmku. My 4 národy před vámi klekáme s úctou a pokorou, vás zdravíme. Přišli jsme si vyslechnout vaše příběhy, doufáme, že budeme mít s vámi dobré vztahy. Jak si to budu pamatovat? To si zapamatujeme. To se oni budou mluvit a budeme otevírat poslama. Máme 3 druhy slíků a ty musí každý orat. První je smích jemný. Vyzkoušejme.
druhý je z mých váží. A třetí je z mých opravdu číslo sama, což znamená, kéž by toho bylo víc.